Druhý ročník festivalu Líšeň sobě, který pořádali společně divadlo Líšeň a klub Pastelka pod záštitou starosty městské části Brno Líšeň pana Břetislava Štefana, proběhl od 20. do 22. května na celém území Líšně. Jakou měl festival atmosféru, jaký byl jeho účel a jaký měl průběh celý festival, tak o tom všem připravujeme rozsáhlejší video doplněné o zajímavé rozhovory. Nicméně jsme pro vás připravili krátkou videoreportáž z průběhu celého festivalu tak, jak se nám ji podařilo zachytit na kameru. Dobrý večer, já bych vás chtěla zdravit. Druhý ročník festivalu Líšeň sobě odstartoval v pátek v odpoledních hodinách v prostorách Líšeňského zámku a následně se přesunul do Zámeckého parku, kde ji oficiálně zahájila Pavla Dombrovská z divadla Líšeň a starosta městské části Brno Líšeň pan magistr Břetislav Štefan. Takže dámy a pánové, dobrý večer, já bych vás chtěl jenom krátce pozdravit. Pavla řekla většinu toho, co bych chtěl říct já. Skvělý zvuk i hudba a skvělá atmosféra. Tady by se dalo popsat vystoupení skupiny Cymbal Classic, která zakončila v Zámeckém parku první festivalový den. Festival pokračoval v sobotu na Dělňáku. V dopoledních hodinách zde prezentovali svoji činnost zájmové skupiny a sdružení. O divadelní hru Žabáci v podání divadla Líšeň byl takový zájem, že se hrála hned dvakrát. V galerii Dělňáku vystavovala svá díla výtvarnice Hana Sosíková. Festivalové sobotní odpoledne proběhlo v duchu národopisné slavnosti Františka Svobody. Kdo byl František Svoboda? František Svoboda byl líšenský rodák, narodil se ještě v 19. století. V první světové válce pojal pod vlivem svých kamarádů na frontě pojal nápad, za kterým potom dlouhá desetiletí šelo, který usiloval o jeho realizaci, sbírat v Líšni písně a tance, protože Líšeň byla neskutečně bohatá na tady tu kulturu lidovou. Nazbíral tady 70 tanců, což je unikátní bohatství, nejenom kolem Brna, ale i vzhledem ke Slovácku třeba. Ty lidové tance vydal v roce 1954, takže existuje krásná publikace, krásná kniha lidových tanců z Líšně. V odpoledních hodinách představila své projekty výtvarnice Kateřina Šedá, která v příjemné a uvolněné atmosféře promítla zajímavé fotografie i videa ze svých projektů. Co vás pozitivně a co negativně překvapilo od Líšňáku? Tak mě negativně nejenom překvapilo, ale překvapuje pořád a pořád, že ty lidi jsou jako hrozně uzavřený. Je to, jako by mám pocit, že si vlastně pořád všichni jako by na něco stěžují. Za prvé, že se něco jako neděje, že nikdo nic jako nedostane, to takový jako obecný stěžování, neříkám jenom v Líšni. A ve chvíli, kdy jim to nabídnete, oni se s tím neumí poradit prostě jako jo. Večer patřil především zástupcům spolku a sdružení působících v Líšni, kde v programu s názvem Líšeň u kulatého stolu diskutovali se zástupci radnice o svých problémech a plánech. Poslední festivalový den byl ve znamení sportu. V dopoledních hodinách se na fotbalovém hřišti SK Líšeň utkalo mužstvo Výběru SK Líšeň proti radnici Líšeň. V náročném počasí podal obě mužstva skvělé výkony, nicméně spokojnější byli hráči Výběru Líšeň, kteří nezapomněli udělat pověstný líšeňský kotoul. Radnici porazili 4-1. Nakonec si ale stejně všichni zakřičeli: "Kdo je nejlepší? Líšeň!" Po nedělním obědě se konala prohlídka líšeňského kostela. Průvodcem se stal Josef Trávníček, který nezapomenul poodhalit nejedno tajemství našeho kostela. Součástí festivalového odpoledne byla i prohlídka Sokolovny. Líšenský Sokol vznikl v roce 1892 za společné úsilí pana Holce, Šímy a Vanička. Největšího rozkvětu dosáhl Líšenský Sokol v roce 1927, kdy byla k malému sálu přistavena velká tělocvična. Festival probíhal i venku na nádvoří Sokolovny, kde vystoupilo několik tanečních skupin. K dispozici byly i skákací hrad pro nejmenší. Ve sportovním duchu bylo i festivalové odpoledne ve středisku mládeže Salesko na ulici Horníkové.
Zde probíhal pingpongový turnaj o putovní pohár Dona Boska. V nejmladší kategorii vyhrál Martin Slavíček, v kategorii starších Michal Šustera a v kategorii nejstarších Filip Vaculík. Všem gratulujeme. Současně s turnajem probíhalo na Selesku i divadelní představení s názvem Botalovo ucho v autorské režii Jiřího Postraneckého. Festival se pomalu chýlil ke svému konci. Poslední místo, které jsme s kamerou navštívili, byla kaplička na Kostelíčku. Součástí festivalu Líšeň sobě byla i instalace informační desky, která stručně informuje návštěvníky o tomto kouzelném místě nad Líšní. O historii, a nejen o ní, na kapličce povídal Josef Trávníček, který si připravil spoustu zajímavých textů, ale i pohádek a nezapomněl ani na krátkou modlitbu spojenou s tímto místem. Divadlo Líšeň v zaplněné kaplice zahrálo divadelní hru pro děti a dospělé s názvem Andělé z lesa. Celé třídenní festivalové dění zakončila koncertním vystoupením Pavla Dombrovská z divadla Líšeň.